Minulý týden jsem byl 3 dny v Bruselu na plenárním zasedání Komece. Komece to je komise složená z delegátů biskupských konferencí členských států Evropské unie. Čili je tam 27 biskupů, je tam i biskup z Anglie Walesu, přestože proběhl Brexit, je tam stálý pozorovatel za Ukrajinu a to plenární zasedání je 2krát do roka. A vlastně úkolem toho komece, té organizace, je jednat s orgány Evropské unie jaksi jménem církve, jménem těch členských států. A jedná se tam většinou o témata spojená s etikou, s náboženskou svobodou nebo nějaké věci, které jaksi zní v tom konkrétním okamžiku, což je dneska určitě válka na Ukrajině. Určitě společné téma je to, co nás všechny trápilo asi před volbami, a to je vlastně jakýsi ruský vliv v médiích, různý trolové, prostě zprávy, které nejsou pravdivé, vyplašení lidé z budoucnosti, vlastně ta, bych řekl, zacházení s informacemi a možná i trochu umělá inteligence, to je něco, co rezonuje a co vidíme jako rizikové, protože to ovlivňuje velké množství lidí a ovlivňuje to tak, jak bychom si my jako křesťané samozřejmě nepřáli. Já jsem tam byl tentokrát poprvé, takže jsem se spíš díval, pozoroval a nabíral ta témata. Spíš jsem tak zjišťoval, že všude v Evropě je to víceméně stejné. Samozřejmě, když slyšíte od biskupů z pobaltských států, z Ukrajiny, z Polska, ty konkrétní situace, které zažívají v souvislosti s válkou na Ukrajině, tak je to přesně to, co tady slyšíme v televizi, takže tady nás nikdo neuhlupuje. Je to opravdu tak, jak se to tady v těch veřejnoprávních sdělovacích prostředcích říká. A jsou to opravdu jako i dramatické záležitosti, protože zvláště na té Ukrajině jsou ti biskupové vystaveni tomu, že třeba několikrát týdně pohřbívají mladé muže, kteří prostě zahynuli na té frontě. Myslím, že to tam jeden ten biskup říkal, že to je taková prostě maminka a kolem těch dětí jako brambůrek vždycky a že to je takový zvláštní pohled. Prostě my jsme zvyklí, že když jsme na pohřbu, tak se loučíme se starým nebo nemocným člověkem a je tam vlastně nejrůznější jaksi složení těch lidí, většinou třeba starších nebo současníků toho zemřelého. Tady je to opravdu většinou zbytek té rodiny, maminka, a protože tam mívají ještě hodně dětí, tak to jsou určitě dramatické momenty. A pak se samozřejmě řeší věci našeho společného zájmu a to je samozřejmě mír. Čili nejenom, že se o těch věcech jedná, taky jsme měli vlastně mši svatou za Evropu a modlili jsme se za co jiného než za mír na celém světě, ale zvláště v Evropě. A modlíme se také za vlastně křesťanskou duši Evropy. Jinak těch témat je samozřejmě mnohem víc. Měli jsme tam třeba místopředsedkyni Evropského parlamentu, která několikrát zdůraznila, když jsme ventilovali nějaké své požadavky nebo potřeby, že Evropská unie je sekulární projekt. Takže opravdu řekněme, že já bych čekal, že ty křesťanské hodnoty tam budou intenzivněji přítomné, jsou jakoby destilované, takže se hodně mluví spíš v tom smyslu třeba hodnot francouzské revoluce, volnost, rovnost, bratrství, prostě demokracie a tak dále, ale řekněme, že toho křesťanského hlasu, že to je na takové rovině hodně teoretické a obecné. A právě jedním z těch úkolů komece je tam vnášet jako praktického křesťanského ducha. My jsme určitě Evropa a díky Bohu za to, přes všechny výhrady, a ty výhrady jsou
jak už jsem řekl ve svém předvolebním videu, jsou byrokratické a jsou i ideologické. To znamená, že nemůžeme ani souhlasit se vším, co Evropská unie jako hodnotově nám dává. Tak je to výborný projekt a vlastně jsem si uvědomil tam při jednom setkání, a to byl bývalý sekretář Evropského parlamentu, generální sekretář, který se jmenuje Klaus Welle, byl tam 20 let, tak on nám dával takový jako geopoliticko-historický vhled a říkal, dříve po Vídeňském kongresu, čili po roce cirka 1815, byla Evropa udržována v míru rovnováhou sil a dnes je to vlastně kompromisem. A ten kompromis přináší to, že i malé státy nemusí nutně se spojovat s velkými státy a být jim nějak poddány těm říším, které různě přicházely, to bylo Rakousko, Uhersko, Francie, potom třeba Německo a nakonec Sovětský svaz a tak dále. To je vlastně typický produkt toho Vídeňského kongresu. Poměr sil. Tak Evropská unie staví na tom kompromisu. To znamená, dává hlas a váhu každé zemi, ať je velká nebo malá, silná nebo slabá. A to je zároveň silná stránka a zároveň slabá stránka Evropské unie. Silná je v tom, že opravdu my jako Češi se tam můžeme cítit rovnoprávně jako středně velká země. A dřív to tak nebylo. Nejdřív jsme byli ve sféře toho sovětského vlivu, předtím jsme patřili jako protektorát pod velkoněmeckou říši, předtím jsme byli součástí Rakouska, Uherska, vždycky nás někdo jako sežral. A teď vlastně jsme tady jako sami za sebe a je to chráněno právě tím kompromisem. To jsou ty hlasování, které jsou většinová, anebo také konsenzuální, že musí být opravdu jednomyslnost. A to je zároveň slabá stránka Evropské unie toho projektu, protože to je někdy příliš jako těžkopádné. A my na to nadáváme. Proč to nejde? Proč je tam tolik byrokracie? Ale to je trošku daň za to, že my jako Češi tam prostě máme svoje místo jako rovný s rovným. A že třeba i tam to překládají všechno do češtiny. Jo? Takže já myslím, že buďme za to vděční, ale samozřejmě snažme se, aby to byl projekt, který je nějakým způsobem životaschopný a funkční. A musíme do něj přinést vlastní vklady, jednak ve smyslu toho fungování, ale také ve smyslu, že přinést ty ideje. Nelíbí se mi něco, co se děje v Evropě, přinesme tam tedy něco jiného. Ale my jsme Evropa. Evropa to nejsou oni. My prostě do ní patříme. Náboženská svoboda je, zdá se u nás jako nebývalá v Evropě, ale jsou nějaké určité znaky toho, že to není až tak jako jednoduché. A jsou i konkrétní kauzy, které třeba řešil Evropský soud pro lidská práva, takže tam určitě můžeme přinést to vážit si té své náboženské svobody, jak jsme teď ukázali třeba ve volbách, že opravdu myslím si, že to hnutí stačilo právě tím, že mělo jako vysloveně proticírkevní program, tak i proto mohlo pohořet, domnívám se, že to bylo opravdu takový jako až program stalinistického formátu. A to tam přinesme prostě, tu věc náboženské svobody a chtějme ji pro všechny, pro druhé taky. To znamená pro druhé nejenom pro katolíky a pro druhé nejenom pro křesťany. Teď je velká vlna antisemitismu. Učme se oddělovat politické rozhodování státu Izrael od židovského náboženství. A když jsme tam byli, tak tuším v Manchesteru, nebo kde zrovna vypálili synagogu. A ten biskup, Hudson se jmenoval, jako ta řeka, který je pomocným biskupem Westminsterské diecéze, čili Londýna, tak byl z toho opravdu zkroušený a on byl předsedal mši svaté a měli jsme opravdu mši svatou za tu židovskou komunitu v Manchesteru. Tak to je něco konkrétního. A další konkrétní věc, kterou jsme se tam snažili tedy v tom statementu na závěr dát jasně najevo,
že Evropská unie měla od roku 2016 zvláštního vyslance pro svobodu náboženství a víry mimo Evropskou unii. Fungovalo to, když byl Juncker předsedou Evropské komise a tehdy byl tím vyslancem byl Jan Figel ze Slovenska. S tou komisí skončil a už se to víceméně nepodařilo přivést znovu k životu. A my jsme konstatovali, že to je nutné a že to je nutné také jako signál pro svobodu náboženství v křesťanství, samozřejmě nevyjímaje v celém světě, a že když nejsme schopni vygenerovat jednoho člověka jako Evropa, tak dáváme najevo světu, že jako nás to až tak se nebere. Takže takovéto konkrétní podněty tam můžeme a máme přinést a taky jsme je přinesli, z čehož mám velikou radost. Milí přátelé, jsem rád, že se opět vidíme. Děkuji vám za to, že se na moje videa díváte. Budu rád, když zareagujete, když pošlete svůj like, když se přihlásíte k odběru a těším se za týden zase na shledanou.